Taky chcete v Čáslavi dýchat čistý vzduch? Já ano. Další gigantická skládka nebezpečného odpadu nám k tomu ale určitě nepomůže. Jsou otázky týkající se této skládky za mnou a jejího možného rozšíření na dvojnásobek, které si kladete a odpovědi na ně neznáte. Patří mezi ně třeba otázka, kdo takové megalomanské rozšíření skládky potřebuje, kdo na něm vydělá a koho třeba poškodí. Jaké možnosti a postavení má město Čáslav v procesu rozšiřování stávající skládky a jak je využívá? A jaké je postavení a možnosti občanů? Bude radnice hájit zájmy občanů? Nebo bude bránit vyhlášení místního referenda a znovu se postaví na stranu odpadové firmy, která naše město dlouhodobě podváděla? Pojďme hledat odpovědi na tyto otázky společně. Začít můžeme hned v pondělí 24. února v 17:30 na Nové scéně Vysíkova divadla. Já tam určitě budu, přidáte se taky. Budeme se na vás těšit.